Toto. Judy. Mhm. Toto. Tuba. Tuba. Toto. Ale jedu. No co to je, kluci? Tamburína. Toto. Trumpeta. Xylofon. Jste si jistý, že trumpeta? Nebo trubka? Trubka. Tohle? Xylofon. Tohle? Pozor. Ne, violon. Ano, violončelo, ano. Lesní roh. Lesní triangle. Triangle. Ale. Ne. Co to je? Akordeon, neboli tahací. Harmonika. Tahací harmonika, toto. Klarinet. Ale. Flétna. Flétna. Toto? Zahnutý. Saxofon. Saxofon. Toto. Klarinet. To je ten klarinet. Kytara. Nebo počkej, to není klarinet, to je příčná flétna. Ano. Kytara. Tohle. Kytara. Tohle. Tamburína. Ne, jak se to říkalo, takový to. Rol. Rolničky. Ano, toto. Buben. Malý buben, ano, toto. Harfa. Ano, toto. Housle. Jak jsem říkal, činely. Činely. Basa. Basa. Ježíš, jako krastítka. Ne? Ale krastítka, rumba. Rumba koule. Rumba koule. Housle. Ne, když to má, ale já ti dám housle, ještě schodí límec. Klavír, ano, toto. Banjo. No a toto je ten váš klarinet, ano.